Ahoj, zdravím všechny diváky. Já jsem zrovna přijel z Písku. Zítra jdeme natáčet konečně po strašně dlouhé době. A bude to video 5 plus 1 věcí, co nedělat na Velikonoce. A bude to taková docela dost kravinka. A můžete se těšit, máme připravený i další videa. Zítřejší video budeme natáčet na tady tuhle kameru, na kterou natáčím tenhle ten vlog. A to z toho důvodu, že má vyšší rozlišení. Já teďko vedu s teleskou pro energiťáky a nějaký pivo, uděláme si takový pařanský odpoledne u holka, možná ještě něco natočím, zatím se mějte. Tady vidíte pořezanou beliberku. Co jsi dělala? Čistila rámy. Takový beliberku, já se s tebou nebavím. Já se teď řeže, protože to je in, kvůli tomu, že odešel z kapely One Direction, ten teplouš jeden. To. To je blbec. Dobrý, tak ještě jedno. Až moc jsem se zakladil. Ty opravdu matky, dejte aspoň litr matky. To je příjemný. Nemám. Ježiši, Vojta. Vojta bude hrát toho teplouš. Ne, to bude ještě jiná starý. On zase si vezmeš to bílý sub, je to? Ne. Dobrý den. Já jdu koledovat, abyste neuschla. A bacha, já jsem tady za tebou s kamerou. Nevadí. Sraš, ty. Pravit. Akce. Bylo brzo, já ti neukazoval. Spadlo dobře, ne? Spadlo dobře, ale brzo. No. Nic jenom mlátíš, jak? Jak mám bolit? Tam mlátí, tam pořád. Můžem? Akce. Ty vás se bojím, že bokím tebe, ty vole, dozor. To bylo těsný, ty. Jsi si tak pojubil, teďka jsem to ale neměl probočit. A teď chci tu vajíčko. Akce. Tak to je paráda, lidem. Budeme vstupovat auto, jestli si nekoupí vejce. Tady to máš a dobrý další. Ale Gelitku nechceš? Ne, nechci. Já to poberu v rukách. Aj, tata za pětku, berte, berte. Ale no, dneska za levnou. Oh my god. Taková si to nerozumí. Tak jo, ale. Akce. Můžem? Akce. Moc krátky. No to fuck! Ty vady do prohody, teď se má ovaný. Ne, já tady mám ovaný, ta podílí, tak když kávám zase jiný. Tak jo, můžeme? Nahoru. Jo. Ne. Jo. Připravit tohle nahoře smutné. Akce. No, dobrý. Takže akce. Počkej, nahoru. Jo, jo, bude to nakloněný. Nahoru. V každém záběru, ty brdě. No co, tak dneska ti to nejde. Tak. Můžeme? No. Akce. Jo, dobrý, dobrý. Ty vole. Hlavně by to nemohli. Dobré. Ty vole. Ty vole.
tak to bylo nádhera. Tohle to, jo, tohle bude mistrovský kousek. Ale to si to nejá... Tím to docela blbě koukám. To bude vypadat blbě, co? To vypadáš, ne? No, ale nemám to. Dobře, to beru. A už to bylo. Já doufám, že to aspoň vypadá dobře, když už. Já si umejt ruce, když už je... Žoukej. Máš to i v hodnech, jo? Jaký to bylo? Za hnusím jsem to pochutnal. Jo.